Jo. No z těch starých kůlů, co nesloužili tak dobře těm malinám, jo. Z těch uděláme teď vohýnek, jo. Kucí a holky. Koukejte, Janko, koukej taky. Uděláme z nich vohýnek. Budeme mu dát vzduch. Totiž ty kůly, jak byly v zemi, jo, jsou mokrý, dole, nechtě hořet. A když chcete rohýnek, aby vám hořel, tak musíte dát kyslík, protože hoření je okysličování, spalování těch plynů, které jsou vystupují z zahřátého dřeva a k každému spalování je potřeba čerstvý vzduch, a když není, tak musíte vzít krabici a takhle udělat to, aby vám to hořelo. Tak postavíte krabici tam a dáte na ní ještě něco za sebe spálit. To je starý sukovitý kus dřeva, který jsem nikdy nemohl rozsekat, jo. Tak. A teď by to mělo hořet, jo. Už by to mělo hořet. A krásný rohýnek jsme si udělali. A všude je tma. Jo, ale nás vohýnek řeje. Okej, noc je černá a vohýnek kotačí. Tady tady da da da. Na di da di da di da di da di da di da di. Krásný ten vohýnek. Tady je v nich ten starý. Jsem 2 roky už jsem ho sekal, jo. Nemohl jsem ho rozsekat. Takovej sukovitej kus dřeva. Tak jsem říkal, až budu dělat vohýnek, že se tak ho spálím pěkně. OK. A jak ty plameny hezky tančí. Není to nádherný, kucí holky? Když se takhle kouknete ze spoda na ty plameny, jak vyskakují do toho nebe. To se to pohádka vypráví. OK?